této strany máme červenou šipečku. A z této strany máme černou šipku a červenou mají od naproti. Co pak to asi znamená? Bliky blik, bliky blik. Po 10 vteřinách jízdy už nevidíš nic. Už ti to blikaj za očima. Mám chrápeť, jede kasi, vole. Nad každým pruhem je jeden semafor. No. Zelená šipka ti hlásí, že ten pruh můžeš použít. A červený křížek hlásí, že ten pruh nesmíš použít. A to od toho momentu, kde je ten semafor. Takže tady začíná křížek. A teď sleduj, jak nám půjde zip. No. Tady už se nemají zvolat, jo? Tady už nemají být v tom pruhu. Všichni porušujou předpisy. Mě jen zajímalo, kdyby to byla třeba nějaká údržba, víte co? Jako třídenní uzavírka třeba. Tak by mě opravdu zajímalo, jak dlouho by tady ty auta stály. Tyhle jsou vůbec nejlepší. Blinker nedá, pruh neudrží.